Ahoj, jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. A opět, jako vždy posledních 14 dní, tady máme escape, kdy zase budeme utíkat od nějaký zlý babičky. Myslím si, že horší babičku jsme ještě teďka neměli a já se vůbec na to netěším, že nás tam bude nahánět a ještě k tomu je to z první osoby. To je... Jo. Prostě slyším nějaký prdy. No, ona tady krásně leží, ona spinká. A během toho spaní krká a prdí. Je to taky trošku jako divný, ale když se chvilku poslechneš... Já jsem to slyšela, to krknutí. Já měla teď obří prd. Já měla krknutí a ne, že ne, připomnělo mi to moji sestru. No, myslím si, že by to nemělo takhle fungovat. Můžete to hrát samozřejmě na čas, což my dělat nebudem. My jsme tady v nějakým... Jo, za prvý jsme zavření, jak v krbu to vypadá, jo? To mi nepřijde, jako že by to byly jako nějaký... Ježiš, mene nějaký dveře, ale krp, i když krp je až tady, ale to je jedno. A jinak my budeme vště, no, ještě, muset všimni utíct, si. Až tady máme trpaslíky. Jo, ty nás tady pozorujou. A druhá věc, to je, jak jsme oblíbení u naší babičky. Okay. Má nás asi fakt hodně ráda, co? No, očividně jo, a už teďka mě teda štvou ty moje ruce, jak tam... Proč jsme rozbili... Musíme být potichu, okej, okay, nesmím jí prostě probudit. On jí to vzbudil, mně přijde. Jo, proto řekla, že... A? Asi si všimla, že jsme utekli, sakra. Tím pádem asi nás nechtěla hlídat. A teďka, počkat, tak jsme se mohli dostat z jedné místnosti do půdy. To teoreticky půda byla udělaná jenom z jedné půlky, jinak dobrý křeslo. Jako jo, no, ale tam jsou... myslím, že se mi líbí, jak je to zpracovaný zase, že tady máš úplně totálně jakovýhle dřeva a takhle, no, je to ty vogel, musí se nechat, ale ty neschody, ty jakoby no, oni to nejsou trámy, sloupy, pardon, sloupy jsou fakt cool, protože tam je nějaká číča, dobře. Nás pozoruje. A jo, ale jako vypadalo to tam, kam mám líst, jo, tudy, fuj, už jsem se lekla, že nevím kam. Číča, to mi připomíná. V Harry Potterovi, nevím jakým dílu, kde je ta vocasnice v růžovém, tak jak tam má všude v tom jejím kabinetu samý ty kočky, tak přesně teď to tak vypadalo. Maki? My jsme někam spadli, chce se mi tam padat? Jo, aha, my budeme přímo u ní. Jo. Jo, to jsou klubíčka, ty jehlice v tom. Co, ona se probudí! Kurňa. Ty vogo, na to, že má chodítka, tak je jako rychlá. Právě s tím chodítkem, aby to vtipný, ty vogo, on je fakt rychlá, počkej, není tady shift, nebo co takový, jo. Můžem tady rozbít, ne... Má je rychlá jak hovado, Maki. Já jo, a víš, jak tě zabije? No. Já ti to řeknu až na konci, jo? Kdyby se ti to stalo. Já už jsem na konci. Jo, tak kdyby, tak ti to řeknu. Dá ti sušenku a umřeš. Jako taky to, dělej žer. Jo. To je něco otráveného prostě, že jo, proto tady jsou očividně všude ty sušenky, protože bych se ani nedívala, kdyby jsem nalákala spoustu dětí. Vážně jí zčervenala celý obličej krom nosu. No, protože nás nechytla a je naštvaná. No to jo, ale ten nos by se asi taky zčervenal, že jo, co si budem jako nos většinou zčervená jako první. Vždycky si vzpomínám na moji mámu, ne že by byla naštvaná, to ne, ale ona když se strašně hodně směje, tak jí zčervená celý obličej. To mami. <Dobrá. laughs> Dobrý, jinak na to mlíko. Kam lezeš? Já nevím, jak to mám skočit. No, tady ne. Aha. Nemáš žebřík. Já tady chtěl vyskočit jako parkour, ne? Jo tak, dveře. Turbulína, jo, Maki, přesně tak. Počkej tady, ježiš, no tak teďka ty ruce jsou ještě horší. Kam mám jít? No mě teda upřímně tam vadí, já vidím furt moji pravou ruku, pomalu nevidím ani jako tu obrazovku. Dobře, já teda úplně v pohodě, já mám úplně na straně, já nevím. Já teda ne, já to měla jakože... No já to ukazovat vlastně Vaškovi nemůžu, jo, chápeme se. A máme tady chápu, lávu. No. Můžeš mi říct, jak jsme se ocitli v té kejvce? Tak to nevím, ale musí se nechat hodně libová láva. To jo, no. Ale jako to je strašně divný, si vím, že my jsme byli na půdě. A najednou nad půdou je takováhle kejvka? To je pravda a myslím si, že kdybyste potom na tom životě neskákejte, myslím si, že byste si božahli pěkně zadek a už byste si v životě nesedli. No to teda. A myslím si, že by vás to taky božahli všechny vlasy, takže byste byli dokonce i plešatý, ale to je jako jedno. A my jdem opět do ventilačky, samozřejmě, že láva musí odvětrávat nějak. Třeba to je její ultra čupr topení. Čišma, kde to asi jsme? Ježiš,
Proč tady jsou ty klubíčka? Vypadá nějaký labirint. Labirint. Útěk. To mi připomíná, že jsem teďka umřela, ale to mi připomíná. Proč to bude nějaká koule? To je klubíčko. No proč to já to nepřeskočím? Sakra blbá. První osoba, to mi připomíná, s Radikalem mám domluvený labirint, že se na to budeme koukat, takže se moc těším. No to ještě nevím, ale máme to domluvený, co já nevím, kdy. Já si myslím, že do té doby, než na to budete oba dva koukat dohromady, tak ty se na to budeš koukat ještě dvakrát. To je taky možný, teďka jsem na to dostala chuť, ale teďka sleduju seriál, takže nemůžu. Ale já tě znám, ty se na to mrkneš i tak. Jako láká mě to, ne fakt lidi. Já jsem teďka začala koukat na seriál, který jsem strašně zbožňovala, když to dávali v televizi, ale v té době to ještě v televizi jako nedávali, což mě jako mrzí, ale já na to moc nekoukám. Takže jsem umřela, neumíš skákat, no, moje postavičko. No maky teda. Je to respektive seriál Grimm, asi to znát vy nebudete, protože to vysílali v roce, ježišmarja, 2012 až 2016, něco takového, takže to asi vy znát nebudete. A navíc nevím, jestli dávali všechny série, což je blbý, protože si nepamatuju, jak to skončí. Maky, takže sedej. Sednu si. Rodin, odpočítává. To je fakt? To, počkej, ty máš závod s tou babinou. Jo. A místo koleček máš ty kukísky. Přesně tak. To je škoda, že ji nemůžeš vystrčit, to by se mi líbilo, nemůžeš do ní narážet, jo, takže... Ježišmarad. Jo, aha, ty můžeš zatáčet jakoby kamerou, jakože myší, anebo teda jako klávesnicí, což myší je to lepší. Už jsem ji předjela. Teda jo, předjela. Ne, ne, že jsem ji přejela, ale předjela, jo, škoda, že jsi ji nepřejela. No já nevím, jestli bych ji jako předjela, přejela kvůli tomu, že je to celkem jako matrona, jo, takže si myslím, že spíš by mě jako rozsedla. To asi jako jo, no. A ty, oho, ona zmizela. Já jsem tu. Takže to super. My tady máme spajky pod sebou, jsem chtěla říct. Jo, koukám. Spajky, kteří prostě fakt fungují, musí se nechat. Ježišmarja, to je továrna na ty kukísky, ne? Továrna na kukísky. Očividně ta babka dělá z dětí kukísky a pak vlastně dává dětem jíst... Proč se nemůžu hejbat, jo. Pak dává kukísky dětem, aby je vykrmila a pak z nich dělá kukísky. Jo, takový ten proces, něco jako taková ta káva. Maky. Jo, free cookie, jo, spajky. A hlavně ta kukíska tam je, ona ti nelže. Tak to se nevím, já spajky. Takže vlastně mi to připomíná takovou tu kávu, kterou dáte sníst. Jo, tady je, ne, není, to vypadá jako kuky naše, kterou dáte sníst nějakému tomu zvířeti a pak je to jako, jako extra, čupr, skvělá káva. Dobře, tak tady jsou to extra čupr, čuprty, kukicí. Nebo v Simpsonách to máš jak krávy, krmej krávama a pak je to burger s krávy, kterou krmili krávama a pak se stanou vlastně zombíkci. A je to burger na druhou. Burger na druhou, ano, přesně tak. A ten díl je o zombíkách, no nic. Ježíš, uhněte holky, já nevím, co si tady dáváte, ale jdeme dál, tady po trubkách, že jo? Dej spolu. No, očividně. A kam se vlastně dostaneme teďka? Já nevím, ale hlavně jsme asi ve ventilačce, taková ta normálka. No, teďka jsme, že jo, v té asi továrně na ty kukisky. No. Luk. Jediný, co nám tady ještě chybí, tak je, aby jsme... ty musíš... No, ty co? Sem, aha. No, jediný, co nám ještě tady chybí, tak je, aby... tady byl kanál a už je to všechno. Pravda. Kanály jsme už dlouho neměli, teďka už máme furt jenom ventilačky. Uhýven do... Tam jsou ty skřítkové, proč jsou jaký veliký? Čau, babi, budeš nás zase chytat? Jsou mega velký. Bude nás babi chytat, že jo? Jo. Mhm. Takže ahoj, skřítku, můžu tě vzít? Ne, nemůžu, dobře, jdeme dál. Kurňa, skřete, vypadni. To mi připomíná zase takovou tu reklamu, vy asi znát nebudete. Takový ty tři. Víš, já vím, co myslíš. Tři skřítkové, jak jsou na té zahradě a stěžují si, že jim smrdí odpad. Jo. Tak to ono. Asi jsme, Maky, už docela dost starý, co? Asi, ale ta reklama fakt šla dlouho, co si tak vzpomínám. Já se momentálně tady teda kochám tím, že máme i dokonce na zahradě vodopády, dokonce dva. A budeme tady vážně skákat po lakninách? Jo, udržej tě. Udržej tě, no. V reálu asi ne. Ne tyhle, ty je možná jiný druh, možná jo. Ne, ale dobrý. Nechci mi říkat, ale jsou taky těsivý, tak já aby jsme náhodou s těma neměli boss fight, no uvidíme. Ne, tam bude určitě 100% babička. A musíme si jít pro samozřejmě kukýsku.
Ty to ukradneš. Sakra, kde? Já nevím. Ježíš, oni pada, ježíš, pana, počkej, Vendo, ty nesmíme si líst před sebe. Počkej, víš co, my si to pod ní házíme? Jo, zubní protézy. Náhradu. No, no, no. Ježíš, tady jsou tak veliký, Valeze všude, no jo. A když je velká, tak ji musíš sestřelit víckrát, no. Jo, jo, no a upřímně ta první osoba moc tomu nevyhovuje, protože nevíte, jestli jde přesně za váma, jakože. Jo, tam mám zase velikou. A jo, to taky. Možná už bude konečná, ne, ještě jedna. Padni. Ještě někde teda, je, vám přímo za mnou byla. A, máme velikou poslední. Ne, tak nevím. Jedna no. Veliká, to je takových klonů, když se tak vezme. A sluníčko nás osvítilo, máme to, bazuku dáme pryč. I když jsme rychlejší, takže možná si to dáme baziku. A na závěr, tamhle už vidím svoji postavičku s ouškama, na závěr si musíme do cíle dojet na čtyřkolce. Ne na šíkáře. No, no, pravda, z kukýsku. Ne, tohoto, že ne, ale myslím si, že si, sorry, že ty kola by moc dlouho nevydržely, že by se ty kukýsky rozdrolily. Jo, no, já jsem jenom chtěl říct, že tohoto ideální to kára pro kukýska. Pravda. A zvládli jsme to, dostali jsme budget, bábina na nás stejně kouká a z nosu jí tak trochu vylízají, no nic. Já doufám, že se vám to líbilo, protože... Očividně babičce jsme utekli, ale respektive stále na nás čeká, jo, řečím to jako úplně moji postavičku a typu i Vendovu nás úplně hypnotizuje. Jo, ještě s tím chodítkem. Jo, my budeme hypnotizovat, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u další verika, takže se mějte krásně a čus. Čus.